bych se narodil před 100 lety v tomhle městě. U Larišu na zahradě trhal bych květy své nevěstě. Moje nevěsta by byla dcera Ševcova z domu Kamínský, hodně kud ze Lvova, kochal bych ji a běž. Přál bych si Kateřinu. Jsem Agrafie. Měla by tady být. A co po ní chcete? Chtěl bych si ji vzít za ženu. Bydleli bychom na Sachsenbergu, v domě u Žida Kona, nejhezčí ze všech těšínských šperků byla by ona. Mluvila by polsky a trochu česky, pár slov německy a smála by se hezky. Jednou za 100 let zázrak se koná, zázrak se koná. Kdybych se narodil před 100 lety, byl bych vazačem knih, u prohasku dělal bych od 5 do 5 a 7 zlatek za to bral bych. Měl bych krásnou ženu a 3 děti, zdraví bych měla, bylo by mi kolem 30, celý dlouhý život před sebou, celé krásné 20. století. Oznamuji a na vědomost všem dávám, že výkonný ředitel přes počítače a programování Jiří Prokop a jeho zástupkyně Kateřina Labajová do počítače zadali to tajemné, tajuplné slovo láska. A pak už museli napsat, co napsali. Když něco chceš, celý vesmír se spojí, aby z toho dosáhl. Kdybych se narodil před 100 lety v tomhle městě, u Larišu na zahradě trhal bych květy své nevěstě. Moje nevěsta by byla dcera Ševcova z domu Kamínský, hodně kud ze Lvova, kochal bych ji a pěšči, chybala 200. Bydleli bychom na Sachsenbergu, v domě u Žida Kona, nejhezčí ze všech těšínských šperků byla by ona. Mluvila by polsky a trochu česky, pár slov německy a smála by se hezky. Jednou za 100 let zázrak se koná, zázrak se koná. Kdybych se narodil před 100 lety, byl bych vazačem knih, u prohasku dělal bych od 5 do 5 a 7 zlatek za to bral bych. Měl bych krásnou ženu a 3 děti, zdraví bych měla, bylo by mi kolem 30, celý dlouhý život před sebou, celé krásné 20. století. Kdybych se narodil před 100 lety, v jinačí době, u Larišu na zahradě trhal bych květy, má lásko, tobě. Tramvaj by jezdila přes řeku nahoru, slunce by zvedalo hraniční závoru a z oken voněl by sváteční oběd. A večer by zněla od Mojzese melodie dávno věká, bylo by leto 1910, za domem vytekla řeka. Vidím to jako dnes šťastného sebe, svou ženu a děti a těšínské nebe, ještě že člověk nikdy neví, co ho čeká.